Blbec. Tohle je chladič, ty vole. Dáme to. Co jsi čekal? Já, ty vždycky, pan Frederico. Pan Frederico. Pan Frederico. Rasport. No, to mě taky dost překvapuje. No, jo, já ti to nevadí. Hele, ať to nevypadá, že jsi nějaká ruta. Tak ukáž, já to zvládnu. Tam to si položí někde. Už si dělám prostě pokoj, chtěla jsem přečít do křesla, nebo si křesla postavit a jenom jsem slyšela takový op. Dobrý. No, jo. Jsem si vlastně, já jsem si vlastně, já jsem si vlastně. A říkám, ty vole, to je obří hlava, jo. Ne, nevím. Pusťte mi playback, zavřít dveře všude. Záběr ze zadu, ty vole. To je dobrota, ty vole. Cítíme pomalu. Zasínáme. Pojď. Se podíváme na ty detaily ještě. V tom, ty vole, bychom měli jako spolu tady to Vzdálené jsou tvé životní plány. Takže mi to bylo tak zblízká, to jo. Já věřím, že to je dobrý takhle. Ale jak ten pak tam jde ten kouř z těch ostatních cigaret, tak z toho se mě dělá blbě. Mm. To si myslím. A zkus mi nehovybit mě ze světla, jo? Spíš, tak, dobrý. Cír, jo? Cír, hodně, ementál. Velký. Do mísy jakoby, tam jo, trošku, aby tam jakoby bylo nachcáno. To já jsem to nechtěl jako říct, no, ale jste mě donutili. Tak jo, tak tam, to tam bude vidět. Jo, jenom tak víš. Takhle ty prsty. No. Cít. Jo, ale to je dobrý. To je dobrý tohle, ano. Ještě, že to voní, ještě, že to voní. Ale neděl. Jo, tohle takhle už vypadá dobře. Velkou čočkou, tohle ono. Ale ty jsi to musela někde vidět. Pardon. Kamera jede, akce. Normálně, normálně co ti mám říct, jako, o co ti jde, na mě nekoukej. O co ti jde, vole, o co ti jde, vole. Jo, ježišmarja. Přepad přes hlavičku. Ne, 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 ne. Jo, podívej, je to tam. Ne, dobrý. Super, jo, ideální. Dobrý. A vy jedete, tak. Vyjednáváte, jo, nějak. Tak dobrý, vem si je.
A ty, tak. A ty, a když tím blíž? Tam to tím blíže nebude. Jasně, nekoukej do kamery. A ty seš, Dál bych neřešil, on to hodně ne. Ne, ne, pokračuj. Dobrý, to cigáro bylo dobrý. Ne, ne, dobrý, díky. Tak, kamera jde. A ten, tak, a ten prst, jak... Tak, a teď uděláme to dolů, pojď Market, dolů. A ty se díváš nahoru, kouříš si a dobrý, spokojený. A já děkuju. Tady jede, akce. Přijdu, tak. Já jo. No, tak ty to ještě musíme. Ježiš!